Ahoj, zdravím vás dnes poněkud rozladěně z Japonska. Výjimečně jsme si zašli do jedné čínské restaurace, která se navenek tváří velice nobl, luxusně. Bohužel opak je pravdou. Já jsem si vždycky myslel, že to jsou jenom pomluvy a fámy, že to zkrátka není pravda. Bohužel pravda to je. Normálně tu servírujou psy. A nejhorší na tom je, že to chutná jako kuře. Fuj, čau.